Právě se nacházíme v budově vinařství Gurdau. Vinařství vybavila naše společnost kompletně na klíč, od zpracování hroznů až po skladování vína. Naše firma Vinařský ráj zastupovala při projektování vinařství profesi vinařskou. Výsledkem spolupráce s projektanty je vinařství, které je funkční, je zde aplikováno mnoho technologických moderních trendů a je zde důraz na estetičnost. A nyní si povíme o vinařství Gurdau s panem Václavem Hortem a Markem Sedláčkem. Na úvod, pane Hort, bych se vás chtěl zeptat, řekněte nám ve stručnosti něco o vlastně vinařství Gurdau. Gurdau vinařství bylo založeno v roce 2012. V roce 2013 jsme vysázeli první vinohrady. Zaměřujeme se na odrůdy Riesling Rýnský, Valtýnské zelené a Holandské bílé. Aktuálně máme ale vysazených 10,5 hektarů a aktuální produkce ročníku 2020 bude nějakých 39 000 láhví. Vinařský ráj vlastně při projektování vinařství zastupoval vinařskou profesi a nutno říct, že jsme se docela vyřádili, protože to zadání vlastně od vás bylo jednoznačné a to mít co největší kvalitu zařízení, aby se produkovala vlastně vína s co největší kvalitou. A dodávali jsme vlastně technologii od zpracování hroznů až po skladování vína. Tak jestli můžeme, abych začal tou zpracovatelskou částí, kterou se věnujete vlastně oba dva. Pan Hort se věnuje vlastně venku z vinařství, kde obsluhuje ty technologie, a pan Sedláček hlavně ve sklepě toho vinařství. A součástí té zpracovatelské linky je vlastně náš patentovaný ostopkováč Armbruster, patentovaný Liss Wilmes, využívají se různé pásové dopravníky, nepoužíváte při transportu rmutu čerpadla, ale výhradně dopravníky. Tak bych se vás chtěl zeptat, protože máte zkušenost i s porovnáním vlastně s jinýma zařízení z předchozího fungování, jak vnímáte tu největší přidanou hodnotu těchto vlastně patentovaných zařízení, jako je Wilmes, Armbruster a Francesca při zpracování hroznů? Pane Horte, jestli můžu nejdřív u vás. Jako největší výhodu této soustavy, kterou tady máme, je to, že jsem ji schopný obsluhovat kompletně sám, vlastně od příjmu hroznů přes odstopkování až prakticky po lisování celý jsem si to schopný zpracovat sám. Nepotřebuju žádnou pomoc nikoho a ještě jsem schopný si třeba odběhnout dělat jinou práci, když je potřeba. To je velký důsledek toho aplikací vlastně moderních technologických trendů, protože lidi ve vinařství a celkově zemědělství vlastně ubývají, tak jsem rád, že to vidíte i z jiného úhlu pohledu. A pane Sedláčku, vy ve sklepě, když se podíváte na tyto tři technologie, Wilmes, Armbruster a vlastně vy i Francesca, protože Francesco používáte při různých stáčkách, tak když se na to podíváte z té komplexnosti, tak pro vás přidaná hodnota ve sklepě? Tak já hlavně začnu to Armbrusteru, to je vlastně ten začátek toho zpracování. Ono v podstatě ta sestava funguje, jak kdybychom byli gravitační vinařství. Vlastně akorát, že nemáme ty patra, ale je to vlastně ty patra nahrazují ty dopravníky. Co se týče toho Armbrusteru, tak to jsme vlastně, nebo tam největší výhodu jsme poznali v ročníku 2020, kdy jsme byli donuceni zpracovávat vlastně botrytický Riesling. Poslední dva sběry byly v nějakých 70% botrytidy a hnali jsme to vlastně přes ten rotovip a v podstatě ten udělal tak výbornou práci, že máme ho zrovna nalitej, že to tam vlastně není ani poznat. Vlastně botrytický hrozný by se samozřejmě měl lisovat celý. Ale nám se to nepodařilo, nebo nemohli jsme z technologických důvodů, protože jsme to zpracovávali jinde, než tady na vinařském domě. Takže to je hlavní výhoda toho rotovibu. A potom, co se týče lisu Wilmes, tak my lisujeme zhruba do jednoho baru. Veškerý vlastně, jak sekty, tak potom ty botrytický samozřejmě hrozný, že, nebo i zdravý hrozný, všechno se snažíme dělat kolem toho jednoho baru, myslím, že maximálně 1,1. A
tak jak tu sestavu máme, tak potom co se týče ve sklepě po odkalování moštů, tak vidím hrozně velkou výhodu to, že je tam minimum kalů. Hmm. Jo, sice jako jsou tam samozřejmě kaly, je tam nějakých 10%, pod 10% určitě jsme. Jo, u sektu tam jsme a myslím na 3%. Takže tohle v tomhle vidím jako by tu největší výhodu. Hmm. Já vím, že jsme si jednou volali a řešili jsme jeden problém, že vám odešel vlastně duplikátor na jeden nádrži a potřeboval jste přečerpat to vlastně kvasící víno nebo to fermentující mošt z jedné nádrže do druhé, což je velice obtížná disciplína. A vy jste na to používal vlastně Francesku a volal jste mě s takovou, jako s takovým zajímavým poznatkem, s kterým jsem se teda jako doposud ještě nesetkal já a nikdo mi to jako nechce jako věřit, tak jestli se můžete o tu zkušenost jako podělit s námi veřejně. Já jsem tomu taky nevěřil, než jsem se do toho pustil. Jo, je to tak, vlastně měli jsme problém s jednou nádrží s chlazením, nestíhalo nám to vlastně chladit, takže tam vlastně jediná bylo to nějakých 1900 litrů. Už to mělo nějakých 24 stupňů a tam potom už by to šlo asi rychleji z nahoru, ale já jsem řešil, co s tím. A ta jediná možnost to prostě přečerpat, jenomže znám, nebo mám zkušenosti s čerpáním rozkvašeného moštu, že bych to čerpal třeba 2 dny klasickým, ale jsem možná přehnal, ale tak jsem se do toho pustil, vzal jsem Francesku a nastavil jsem tam průtok 6000 litrů za hodinu. A kvasící mož byl v druhé nádobě, asi takhle pěný jenom z vrchu a bylo to vyřešené. Takže jako taky jsem sám jsem tomu nevěřil. Jako věděl jsem, že Francesca je, jako by mělo být nejsvětrnější čerpadlo, ale dokud jsem nepřečerpal ten kvasící mož, tak jsem tomu úplně jakože nevěřil, že to tak jako je. Pane Horte, chtěl bych se vás zeptat, jak jste spokojení s dodávkou technologií, respektive s tou realizací, protože když jsme u projektu Gurdau seděli u papíru, tak to bylo samozřejmě jedna věc, ale druhá věc je ta realizace, protože kdo jako ještě neví, kde je Gurdau umístěno, tak je umístěno asi v kopci, který má sjezdovku ve sklonu jako 15% a stěhovalo se to v průběhu zimy, tak jak jste vlastně s tou dodávkou té technologií byl spokojený? Tak, myslím si, že jsme to zvládli všichni na jedničku. Ano, ta cesta je dost šílená. Vlastně v době dodávky ještě nebyla jakkoliv zpevněná, takže se jelo prostě po blatě, po rozmočeném blatě do toho kopce, kdy fakt jako dostat sem ten Liz Wilmes bylo velice náročné. Já si pamatuju dokonce jedno ráno, kdy jsme se bavili, jestli přivést technologii nebo nepřivést a záleželo to na tom, jestli bylo blato nebo půda byla zamrzlá. Ano, bedlivě jsme sledovali počasí. Součástí dodávky toho projektu nebo v průběhu vlastně spuštění té první kampaně nebo druhé kampaně, tak vždycky nastávají nějaké porodní bolesti. A tam se vždycky objevuje, troufnu si říct, vždycky to nejslabší místo těch technologických společností a to je servis. Tak bych se chtěl otevřeně zeptat na to, jak jste byli spokojeni vlastně s naším servisním oddělením, protože si za ním stojíme, tak jestli jste s ním byli spokojeni nebo... Maximálně. Maximálně v podstatě, když jsme měli nějaký problém, ať už ze strojema nebo s vinařskou technologií, tak vlastně na zavolání okamžitě, ještě třeba ten den, měl někdo ze servisu dojet, nebo nám poradit třeba, jak danou věc vyřešit. Takže maximální spokojenost. A v případě, že budete v budoucnosti stavět druhé vinařství nebo nějaké další vinařství, tak obrátili byste se znovu na vinařský ráj a chtěli znovu řešit vlastně za vinařskou profesí s vinařským rájem ten projekt? Já bych řekl, že jedno vinařství stačí, ale určitě, kdybychom měli doporučit, tak jedině vás. Tak na úspěšnou spolupráci. Na zdraví.